den, já vás vítám již u druhého dílu pořadu Mody bez mola. Věřím, že se vám první díl líbil, bylo to o černobílé variaci spolu s Nebíčkovou a dnes změníme úplně barevnost. Jak vidíte za mnou zelená, sem tam vykukuje nějaká bílá a potom zajímavý odstín růžové, která jde jemně do meruňkova. Je velmi, velmi krásná právě s touto zelenou, která jde do v podstatě kaky odstínu. Takže jdeme na to. Dneska si budeme hodně vykládat o vzorech. Máme tady pár vzorovaných kousků, které jsou trošičku netradiční a jiné. Ukážu vám, o čem mluvím. Úžasné trička. Proč jsou tak skvělé a úžasné? No právě proto, protože mají vzor, který nám trošičku zase tu pozornost z nějakých nedokonalostí přesune někam úplně jinam. A podívejte se, jak firma a návrháři chytře pracují s tím, aby se vám lidé dívali především do obličeje. Lampasy, které jsou trošičku výraznější než samotný vzor, ale přitom pořád jemně kopírujou ramena a vlastně oblast krku, tak jsou skvělé v tom, že veškerou pozornost taháme nahoru. A když se podíváme ještě na jeden zajímavý detail, tak ten je tady dole, já ho takhle ukážu na kameru. Je to detail, kdy nemáme klasicky zakončené tričko do roviny, ale máme ho do obloučku. Velmi pěkné, pokud třeba jste si vybrali bílé džíny, světlé džíny nebo i blanketně modré a přeci jenom nenosíte velikost třeba 38, tak tento obloučkový okraj vám opticky rozrastruje zase postavu a tady v téhle pasáži vám v podstatě vznikne jakoby výkroj, výkus a ten nám zase postavu opticky zužuje. Takže tohle tričko je výborné, co se týká kamufláží. Ukážu vám jeho sestřičku, protože ne každý má na jaro a léto rád tmavé barvy. To znamená, ať už si vyberete tmavší verzi nebo světlejší, tak si myslím, že to jaro bude pro vás velmi, velmi komfortní a hlavně opět taháme pozornost k obličeji. Co je úžasné na tom tmavém? Já vám musím ukázat kombinaci. Říkalo se zelená, modrá, problázná, dobrá. Aspoň takhle mi to říkala babička. Já si to úplně nemyslím. Tento vzor je důkazem. A ukážu vám skvělou záležitost. A to jsou tyto boty. A ty už jste si mohli všimnout, že byly vlastně v nabídce v minulém videu. Ale já mám ráda módu, která se vzájemně prolíná. Takže i tady uvidíte, že pokud například jste si pořídili modrou denimovou bundičku nebo ty modré blankitné džíny, tak právě tady k tomuhle kousku se budou skvěle hodit. Dalším kouskem, který, pokud jste si pořídili, tak se k němu hodí, a to jsou tyhle modré tenisky, které jsou odlehčené, vlastně na to jaro úplně vhodné, protože mají právě síťovinku kombinovanou, což je látková síťovinka, budou dýchat, kombinovanou s kůží, a tady vidíte, že když přidám tuto tenisku k tričku, tak se nám to propojí, ať už máte kalhoty jakékoliv. Kdybych to chtěla dotáhnout do dokonalosti, přidám samozřejmě zelenou. A zelenou v podobě cargo kalhot. Cargo kalhoty se nám vracejí do módy po delší odmlce. Cargo kalhoty jsou výborné v tom, že mají spoustu kapsiček, spoustu detailů. Tady opět vidíme asymetrii, kterou jsem už vám objasnila v minulém díle. A to je přesně to, že kapsička není, jak byste čekali, na obou stranách, ale pouze na jedné straně. Opět je to z toho důvodu, aby se nám ta postava nerozšiřovala. Teď vám řeknu tajemství. Tyto kalhoty nejsou vhodné na hodně, hodně štíhlé ženy, respektive na ženy, které mají velmi štíhlé nohy. Možná byste na první pohled řekli, že ano, to je právě pro ty. Opak je pravdou. Ženy tvarované, s plnějším zadečkem, s plnějšími stehny a jakoby s oblinkami v těchto kalhotách vypadají skvostně. Já jsem spíše rovnější typ, mám rovnou postavu, více do roviny a tím pádem tyto kalhoty jako ano, ale není to úplně to pravé ořecho. Je to na vás, ale opravdu, čím víc tvarovaná postava, tím tyhle kalhoty budou působit lépe. Co nemůžu opět přenést, je materiál. Ten materiál, dámy, to je velmi příjemná záležitost. Lehonka možná vypadají, že tou barvou a tím stylem jsou hutné. Není to tak. Jsou velmi jemňonké, i pokud bude teplota šplhat klidně k 25 stupňům, klidně i k 30, pokud nejste milovnice šatu. Nehluďte se do nich.
Takže pokud chcete kalhoty na letnější období nebo teplejší jaro a nemáte ráda šaty, nemáte ráda třeba kraťasy, tak tyhle ty vřele doporučuju, protože jsou opravdu tenké, mají jemný materiál. Ukážu vám kousek, který je skvostem této kolekce. Minule to bylo tričko a svetřík z pruhy, teď za mě je to tenhle ten cardigan. Proč? Je s urexovou stříbrnou přízí, takže opravdu ta zelená se zase trošičku rozjemní. Je svěží, je plná odlesků, jakmile na tento svetřík svítí slunce, tak se zjemní, zlehčí. Je to takový kousek, který přehodíte ráno i v létě, v podstatě, když běžíte do práce a bude to top. Kapuce, která nám tam dá neformálnost, materiál měkonký, jemné přesky na rukávech a opět jsme u toho, pokud nemáte zrovna dlouhé ruce, potřebujete zkrácené délky rukávu, tak tato 7/8 je perfektní záležitostí. Není na knoflíčky, ale je takhle na tunílek v pase, takže ti z vás, kteří třeba nemají pás a chtějí opticky protáhnout, nikdy nezavazujte. Nechte takto, protože opět vidíte ten fígl, kdy se člověk dívá jenom na tento středový panel. V podstatě vidíte jenom ten střed a jemně kopírující tyto linky, které vás opticky vždycky vytáhnou do výšky. Proč volit od hlavy až k patě jednolitou barvu? Tak, několik důvodů to má. Monochromatický look, jak se tomuto fíglu říká, tak je vhodný v tom, že vás opticky vytáhne o několik centimetrů do výšky. Pro ty z vás, které třeba i jezdí na kole, vím, že máme hodně zákaznic a věřím, že spoustu z vás jezdí na kole v České republice, ale chcete u toho třeba vypadat dobře, protože kolo zaparkujete a potom jdete do kanceláře a nechcete přijít úplně ve sportovní bundě, vyloženě sportovní dohor. Já vám musím ukázat tu bundu také ze zadu, protože ona má vevnitř v kapuci dutinku a ta je udělána ještě z lesklejšího materiálu. Působí to velmi jinak, sofistikovaně, luxusně a když se podíváme na podšívku, tak je nám jasné, že to nebude úplně sportácká bunda. Výhodou té podšívky je, že pokud bundu otevřete, necháte vlastně tu podšívku trošičku vyznít, tak ona vám opět opticky přidává pár centimetrů. Já vám to ukážu tady na jednodušším tričku, kdy si to necháme záměrně otevřené. A tady vidíte, že veškerá pozornost jde na písmenka a potom vidíme jenom dvě linky, které nás do výšky protahují a zase vidíme jenom středovou linku. Spousta žen si myslí, že to, aby vypadaly vyšší a štíhlejší, dělá to, že se oblečou od hlavy až k patě do černé. Ano, černá nás opticky trošičku zmenší, ale možná u některých je to velká chyba chodit jenom v černé a mohli by nosit i jiné barvy. Stačí se naučit tento fígl, kdy používáte tyto vertikální čáry a používáte třeba i výraznější prvky, buď takhle po stranách, anebo naopak vevnitř. No a protože jsem vám říkala, že tady vždy uvidíte něco pro tu i pro tu postavu, tady jsme říkali u zelených kalhot, že je vhodné mít spíše boky a plnější zadeček. U těchto kalhot doporučuji pravý opak. To znamená, pokud máte postavu rovnější, máte hodně hubené nožky a chcete nějaké džíny, které vám opravdu padnou, tak tyto jsou číslo jedna. Jenom pro vaši informaci, já obvykle nosím 34-36 a tady mám S-ka. Takže ať víte, jak s tím počítat, máme od XS, to bude opravdu taková hodně malinká 34. Co nemůžete vidět, tak je materiál. Já jsem říkala džíny, ono to je sice džínový střih, taková klasická pětikapsa, ale materiálem jsou velmi, velmi jemné. To znamená úplně stejně jako tady tyto, vhodné právě i na vyšší teploty. Toto tričko je opět z modelu. Opět náš oblíbený tunílek, to znamená, můžete si délku zkracovat podle libosti.
To nám dává mnoho příležitostí na nošení. Nejen na šaty, k sukním, ke kalhotům, ke kraťáskům. Je to absolutně využitelné ke všemu. Říkala jsem vám, že ty nápisy úplně ne, ale tyto nápisy vidíte, že hned ten první live je nějaký, který nám vyjadřuje to, co asi všichni chceme. A to je žít. Žít a radovat se na tomto světě. Takže je to tričko, které je obdařeno ničím větším než jenom dobrým materiálem, možná dobrou barvou pro někoho, ale má poselství a to mi rádi. Modal úžasný. Zatím jsme se bavili o kombinací kalhot, kardigenu a triček. Pojďme teda do něčeho ženštějšího, protože máme i ženy, které rády nosí sukně a šaty. Když jsme u sukní, tak tato krašovaná sukně je výborná, protože s ní není žádná práce. Vy ji vyperete, jednou za čas stačí, takhle ji stočíte a necháte uschnout. Pak ji vytočíme takto a máme sukni zase opět nakrašovanou. K čemu je dobrý kraš? Kraš je dobrý právě proto, protože nám udělá zase ty vertikály, ty vertikální linky, takže opticky vypadáme štíhlejší. Ženy, které mají větší boky, toto je vaše sukně. Skvělá, viděla jsem ji oblečenou i na ženách, které jsou plnějších pozadí, mají nějaké nedokonalosti třeba kolem kolen, chtějí je schovat, necítí se komfortně a chtějí sukni na velké bedra, na hodně velké teplo. Toto je váš kus. Ona je skvostná v tom, že končí právě na tu úrovní kotníku. Takže zase to nejužší místo, které máme na té noze, tak vyletí ven a lidi se vám budou dívat jenom na ten bod. Takže dobrá délka. No a já vám ještě ukážu, jak se ze sukně dají udělat šaty pro ty odvážnější z vás, které se nebojí, tak se dají udělat jednoduchým fíglem. Určitě to znáte, ale pro připomenutí, aby jsme věděli, že ta sukně se dá používat na mnoho způsobů. Opasky můžete měnit. Tady vidíte šátek, který se nám změnil v opasek, což je trošku kreativnější varianta, ale naše klasické vazací pásky, které jsme přidali teďka do kolekce v barvách béžová, šeda, takových tlumenějších oproti těm lesklejším, které jste viděli v té kolekci předešle. Tato sukně je výborná v tom, že zvládne oboje boty, které vidíte za mnou. Jak tady tuto teniskovou verzi, kdy můžeme dát batůžek, můžeme dát nahoru mikinu, uděláme to trošinku do modernější verze. A nebo pokud jste zastánce plastiky a máte radši klasickou ženskost, tak tato bota společně s touhle sukní bude vypadat opět jinak. Takže vidíte, že doplňky u těch základových kusů nám vytvoří DNA z toho celého outfitu. Pokud zvolíte tenisku, bude to víc sportovnější, mladistvější. Pokud zvolíte balerínku, lodičku, sandálek nějaký ženský, tak to dáme do té klasičtější roviny, ale to už je o vás, jestli umíte nosit obě tyto roviny, anebo holdujete jedné z nich. Ale vidíte, že jednoduché základové kusy se dají přetvořit tímhle i tím druhým směrem. Od sukní se dostáváme k šatu. Držím tady dvoje šaty. Jedny z nich jsou čistěnké, bez detailů, bez nějakých výrazných prvků. A druhé jsou úplným opakem. Sportovnější look a výraznější nápis. Tato verze minimalistická není příliš dobrá, pokud chcete odpoutat pozornost od kolen nebo třeba od partie bříška. Musí se takzvaně dodělat. Čím dodělat? Právě doplňky. Výrazným náhrdelníkem, výraznými náušnicemi. Milujete overaly? Já jo. Hodně z nás miluje overaly, ale musíme si přiznat, že ne vždy jsou praktické. Ne vždy je to super, když jdeme na toaletu a musíme se celá svléknout, abychom ten overal v podstatě mohli nosit. A mně se líbí, že výrobci na to zareagovali a vytvořili nám tyto dua. Výborná záležitost je taková, že to pak můžete nosit každé zvlášť. Takže těch outfitů, které můžete vytvořit z jednoho overalu, je spousta. Jak na to? Tyto kalhoty spojíme s vrchním dílem. Tady vidíte, že můžeme mít i sexy výstřih. Je to na vás, já ráda vrstvím takto zajímavě, ale je to čistě na vás, jestli tam dáte bílou, černou, zelenou. Vždycky to bude působit zase trošinku jinak. Můžete měnit i tyhle ty opasky,
které opět, když byste dala štíhlejší opasek, bude to působit jinak. Je to o tom, že pokud nechceme, aby se člověk díval na nějakou partii, tak tam nesmíme udělat horizontální linku. To je ta horizontální linka. Ve chvíli, kdy vy zastavíte tu pozornost zde a nechcete, aby se tam lidi dívali, protože si myslíte, že máte bříško, tak to nedělejte, buďte chytré a jenom ten vrchní díl takhle pozastrčte a v podstatě to oko se zastaví až, kde vy budete chtít. To znamená, tady bych řekla, že na butě. Večkový výstřih protáhne do výšky a i pokud máte větší poprsí, tak ty Včka víte sami, že dělají velmi dobře. Halenka je volnější, to znamená, vejde se tam i větší poprsí, než mám například já. A kalhoty jsou velmi pohodlné, protože mají gumičku v pase, respektive soubor gumiček v pase, takže nikde netísní, cítíte se jako v pyžámku, ale přitom, pokud dáte například lodičky, tak se jedná o velmi sofistikovaný a luxusní outfit. A od zelené se pomalinko přesuneme k barvám, které ji doplňují, a to je bílá a jemná merunka. Jemná merunka je skvělý parťák právě pro tuto kaki barvu. Tyto kalhoty patří mezi pevnější džíny. Proč se vyrábějí na jaro tyto pevnější materiály? Ne každá žena má vysportované nohy a pevná stehna. Pokud potřebujeme tu postavu trošičku skrotit, ale nechodíme denně do posilovny, tak tyto materiály, které tu nohu naopak stáhnou, nám pomůžou vytvarovat tu postavu. A z minulého dílu už víme, že třepení ve spodní části džínu nám přitahuje pozornost na nejužší část nohy a to je kotník. Ať už využijete tenisku v této barvě anebo jemnou balerínku, tak opět o pár čísel vyšší. Už jsem vám objasnila monochromatický look. Máme ho tady opět. Když zvolíme džíny ve stejné barvě jako vrchní díl, opět se nám protahuje postava do výšky. Já vám teď ukážu skvostný kousek z dílny francouzských návrhářů a to je toto tílko. Satén se nám vrátil do mody na plné obrátky, dlouho tady nebyl, ale máme ho zpět. Někdo ho miluje, někdo ne, je nemilosrdný. Pokud si koupíte saténové šaty a budou v gramáži, která je jemná, která není hutná, tak vám proznačí i to, co tam je. Co je super, toto tílko je teda neskutečně sexy, protože má jemňonká úzká ramínka, která teda skrotí trošičku tenhle ten prvek vzadu, aby se vám třeba, dejme tomu, nesvléklo. Ale pozor, je nutné, jelikož má výstřih i hluboký v zadní části, v zadní party, tak je nutné buď bez podprsenky, anebo s podprsenkou, která má zapínání v přední části. Pak vlastně v podstatě tady bude jenom čistý pruh a nebude to rušit celkový efekt z toho nošení. Hezčí kousek s lepší gramáží jsem dlouho neviděla. Takže ty, co můžete, tak kupujte. A jsme u bílé. Bílá, už jsem vám říkala minule, že bílá je krásně propojitelná v šatníku. Vždy vám dodá na svěžesti a oproti černé, kdy černá ukáže kdy jakou vrásku, tak bílá naopak má tu moc, že opticky vyhlazuje pleť. Pokud zvolíte správný odstín bílé. Tahle ta bílá je jemnější verze s perleťovýma knoflíkama. Je oversize, hodně oversize. Takže doporučuji brát menší velikosti, aspoň o dvě čísla. Ale kdo miluje oversize naopak, tak klidně zvolte svou velikost. Já teď držím v ruce 36 a vidíte, že je dostatečně velká. Je to ležerní košile, která, když ji správně zkombinujete, tak dodá právě tomu outfitu trochu uvolněnosti. My tady máme na obchodě z toho důvodu, že se dá nosit od zapnutí a opravdu ležerního minimalistického looku až po záležitost kabátku, protože my vás chceme naučit věci jinak, tak vám ukážeme, jak s pomocí košile můžete vytvořit třeba tento outfit, kdy košile nám slouží jako vrchní díl, jako kabátek právě třeba na ty jarní dny, kdy nebývá ještě úplně teplo, a nebo záležitost saténovou, která může působit elegantně, tak trošku zhodíme právě touto košilí. A najednou ten outfit nebude působit tak stroze a elegantně, ale chytne takovou uvolněnost.
Pak je dobré zkombinovat například s obuví, která má právě tuhletu meruňkovou barvu, aby se tam ta barva ještě někde proznačila, nebo můžete mít nalakované nehty v barvě tílka. Prostě pamatujte, že ten prvek by se měl ještě někde proznačit, ať už na náušnici, botě, kabelce, nebo například vašich nehtech, rtěnce. To jsou skvosty, které navrhuje běloruský modní návrhář. Kdo k nám chodí, tak zná Nikolaje Morozova. Je těžké to sem dostat, je těžké, jsme jediní v České republice, kdo má tuto značku. Je to jako třešinka na dortu, pamatujte, že nikdy neuvidíte celou kolekci od Morozova. Nelze to takto mít, ale když už něco bude, tak vás vždycky na to upozorním, protože jsou to věci, které jsou nad designem. On je hodně napřed, má věci, které jsou jiné, neokoukané a hlavně do detailů zpracované. Jsou úplně jinak, jsem si nechala nakonec. Monary a jejich mikiny, které vždy překvapím něčím neotřelým. Tady je to teda transparentnost materiálu, krajka, která evokuje trošičku právě éru hippies, ale je spojená do aktuálnosti sportu. Budeme dělat s tou transparentností. Je to na vás. Někdo rád provokuje, dá si pod to záměrně například ostře růžovou podprsenku. Může tam být záměr černou, záleží s čím to kombinujete, no ale ten, kdo nechce odhalovat až tak mnoho. I pro něj jsme připraveni v podobě jednoduchého tílečka, kdy když vložíte pod tuhle transparentní mikinu jednoduché bílé tílko, splyne to. Verze číslo 2 oproti bílému tílku je potom použít tento saténový topík, kdy když ho dáte pod tu mikinu, tak v podstatě splyne z vaší kůží a vypadá to, jako kdybyste pod tu mikinou byli nahé. Takže druhá verze. Můžete použít i jakékoliv tílko, které máte doma, kdo nechce ukazovat třeba ani rameno, i když já si myslím, že ta krajka dost zakryje. A ta transparentnost naopak může vypadat velmi hezky. Ale můžete tam samozřejmě dávat i rukávy klasické. Dá se vrstvit i na dlouhý rukáv, také to bude vypadat zajímavě. Jenom záleží na kontrastní barvě, kterou zvolíte pod to a na tom, jak jste odvážné. A protože tentokrát jsme docela hodně kombinovali na fotkách s kabelkami, tak musím představit i tyto skvosty od značky Elega. Nevím, kolik z vás zná značku Elega, já si myslím, že naše zákaznice všechny. Je to česká značka Střebechovic pod Orebem a my si vážíme lidi, kteří dokážou v Čechách vyrábět takové skvosty, které jsou kvalitativně na velmi vysoké úrovni. A líbí se mi jejich nápady. Batůžek, hovězina v úpravě Safiano. Co je na Safiano to top, tak je, že je nepoškrabatelné téměř. Máme to vyzkoušené, z vlastních zkušeností víme, že i když s nimi spadnete, tak se opravdu té kůži vůbec nic nestane. Ale na tomto batušku je, že můžete nosit jako klasický batušek, a nebo tak to potáhnete a máte z toho kabelku. To je přesně pro ženy, které jsou jako já, a batuškům příliš neholdují, ale je to někdy fajn mít něco na zádech a mít volné ruce třeba na děti. Takže tento batoh za mě kombinuje kabelku a právě batoh. Zajímavou kabelkou číslo 2 je tato bílá kabelka, která kombinuje právě to sportovno a kombinaci černé a bílé. Jednoduchý široký popruh a co je na ní hodně zajímavé, tak má tady takhle zip, který, když to otevřeme, tak si tu kabelku trošičku rozšíříme o pár centimetrů. Je někdy možné, že potřebujete tam dát větší nákup, takže tímhle píglem rozšiřujeme kabelku o pár centimetrů do stran. A máme tady Evergreen, který můžeme říct, že patří mezi jedny z nejprodávanějších kabelek. Češky milujou crossbodyčka. A toto crossbodyčko je tak akorát, není ani velké, ani malinké, je tam místo na všechny vaše věci, které potřebujete ten den. Já věřím, že jste se skvěle bavili, že jste se něco nového dozvěděli a hlavně, že se vám líbila kolekce, která spojuje prvky kaki, bílé a meruňkové. Děkuji vám za sledování. Budeme moc rádi, pokud navštívíte náš e-shop www.lagabriela.cz a
lajkujte, sdílejte, protože i tak nám pomáháte. Takže věřím, že se uvidíme zase za týden s jinou kolekcí. Už se nám hodně otepluje, takže půjdeme do něčeho ještě víc jarnějšího. Mějte se krásně. Naschledanou.